Letní festivaly jsou milovníky hudby velmi oblíbené, korty pivní. A zvlášť, když je hostem třeba zpěvák Láďa Křížek, který objíždí celou republiku nejenom s kapelou Citron, ale i se znovu vzkříšeným Graysonem. Zlatý chlapec! Mě hrozně zajímá, jestli máš radši festivaly a nebo koncertní haly. Radši festiáky. Proč? Radši zpívám venku. Protože v té hale se to tluče všelijak a nikdy nevíš. Prostě ten zvuk je samozřejmě daleko složitější udělat. A venku každý zvukař si myslím, že to dá. Láďa Křížek byl v 90. sex symbolem a faninky mu doslova padaly k nohám. Pamatuje si nějakou dodnes? Bylo jich mnoho. Já nic jiného nečekal od tebe. Povídej. Bylo jich mnoho, jako, ale byly samozřejmě... Je to taky daný věkem, že jo? Těžko se zblází někdo v 50, jako v 19 nebo v 17, že jo? A když jsme u těch faninek, tak se musím zeptat, koho miluje tajně Láďa Křížek? Já jsem říkal, že bych omdlel, kdyby třeba přijela za mnou Aneta z Aby. kdyby mě položila ruku a řekla, hello Láďo, já jsem tady. Před několika lety Láďa oživil svůj úspěšný Grayson a do budoucna má právě s touhle kapelou velké plány. A taky jednu sakramentsky žhavou novinku, která i mě vyrazila dech. Citron příští rok bylo oznámeno od šéfa Radima Pařízka, že končí. A jakože postaví Citron na pedestál a že bude lepší to zastavit. Já jsem hodně slyšel něco jiného, ale to je jedno. No, to je mít obrovský halový koncerty. No to já nevím, jestli tam budu, protože mě řekli, že končím. Opravdu tě řekli, že končíš v Citronu, že chci jiného zpěváka? Ne, že končí celý Citron. Tak tohle jsem nečekal ani já. Ale jestli k tomu opravdu dojde, je ve hvězdách. Co máš, proč tam máš ty pentle? Ty hele, to jsou volňásky. Kam? To jsi nevěděl v životě. No hele, Grayson, Láďa Křížek, Čarovná noc, 28. pátek, Vezuv. A já mám pro tebe volňásky pro diváky Showtimeu. Takže jestli je nedostanete, tak se o ně hlašte. Jako jo. Tak sledujte naše sociální sítě Showtimeu a budeme se na vás na festivalu těšit. Zlatej.